Chcete ukázat veřejně svůj obličej a prezentovat svoje politické názory na nějaké online platformy na videa? Chcete svého oblíbeného tvůrce, který komentuje politiku a má nevhodné názory, podporovat například skrze YouTube? No, tak si to dvakrát rozmyslete. Následující video vám ukáže, jaké praktiky YouTube může aplikovat nejen na uživatele, ale i na jeho fanoušky. A stojí vás to pěkný peníze. YouTube je online platforma na sdílení videí. Je to platforma, která je největší svýho druhu. Neexistuje žádná konkurence, která by byla rovnocenná k YouTube. YouTube se od začátku prezentoval jako velice bezpečná věc, kde můžete prezentovat jakékoliv svoje názory a jakoukoliv svoji tvorbu. Výjima určitého porušování zákona, které bylo naprosto zřejmé. Samozřejmě asi nikoho z IQ nad 80 nenapadne veřejně dát na YouTube například znásilnění, vraždu anebo podporu terorismu. Avšak ve chvíli, kdy Google, majitel YouTube, začal aplikovat svoje liberálnější pravidla, jako například nepovolené hate speech, do platformy, začal takový malý zvrat. Nenápadně to začalo politickými komentátory z pravice, kteří byli za své nenávistné chování nejdříve demonetizováni, což znamenalo oranžový dolárek na jejich videích a téměř nulové zisky z reklam. Kdyby to u toho skončilo, možná by to nebyl takový problém. Řeknu vám to upřímně, já jsem svůj ksicht poprvé na YouTube ukázal v roce 2017. Za prvé to není příliš hezký pohled a za druhé vím, že už za ty 4 necelý roky se YouTube posunul do hodně slušný cenzorní mašinérie. A opět jsem u toho. Kdyby YouTube jenom mazal videa, můžete být naštvaní, ale nic s tím na jednu stranu neuděláte. Jak říkají někteří liberálně zaměření jedinci, je to přece soukromá firma a má právo na to cenzurovat, koho bude chtít. Je ale pravda, že značka František Kubásek již smazání minimálně jednou čelila. Například za video Debilní keci proroka Mohameda v 21. století jsem dostal ban celého kanálu. A to údajně za zobrazování pornografie. Pozor, spoiler! Žádná pornografie se tam neukazuje. A protože jsem po půl roce mohl konečně se přihlásit zpátky na svůj profil na YouTube, zkusil jsem se odvolat a v polovině roku 2018 jsem získal svůj kanál zpět. Z 500 odběratelů to kleslo na 350 a já jsem začínal prakticky od nuly. Od té doby se však změnilo ještě víc. Můj konkrétní případ je navíc zajímavý v tom, že jsem nějakou dobu čelil takovýmu shadow banu. To je to, když vám YouTube řekne ano, můžete si prezentovat, co chcete, ale nenápadně snižuje dosah vaší tvorby. Je to například patrné ve vaší statistice na analytice ve studiu YouTube, kde se můžete podívat na to, kolik procent přehrání vašich videí pochází z doporučení přímo od YouTube. Zatímco dlouhodobý průměr u většiny kanálů všude na světě je kolem 10 až 30%, u mě na Františku Kubáskovi to bylo v začátku něco kolem 2 až 3%. Zhruba za rok poté jsem přišel na svět s novým konceptem tzv. Politicky nekorektních zpráv. Ten ale rozhodl o budoucí zkáze celého kanálu a o zkáze několika desítek tisíc korun z peněz všech, kteří možná sledují tohleto video. Ale to předbíhám. Aby vám smazali kanál YouTube, pokud opravdu nebudete zobrazovat péčko anebo vraždění v přímém přenosu, vám dá 4 šance, 4 smazání videa, které pokud ani neprojdou odvoláním, budou teprve vést ke smazání celého kanálu. První upozornění, které neznamená žádné omezení, jsem již dostal v červenci roku 2019. A to za video, které opět najdete v odkazu v popisku s tímto názvem. V tom videu údajně propaguji nenávistné projevy. Můžete si ale udělat obrázek sami, jak moc je to pravděpodobné a jak moc je smazání videa legitimní. Tady nechám prostor vám, protože ti, co nemají moje názory, asi budou mít ten názor, že to bylo správně. Kanál ale neměl takový dosah až to až do jara 2020. Pandemie rozhodla, lidé byli uzavření a tak se vrátili k počítačům. Najednou byl proražen i můj shadowban. Videa sdíleli tisíce lidí a tisíce lidí zase přišli jako odběratelé na můj kanál František Kubásek. Tady upozorním na jednu zajímavost. Ještě v květnu 2020 každé druhé video politicky nekorektní zprávy mělo plné zpeněžení a zelený dolar. A to k mému údivu. Ano, říkáte si, vždyť on je sprostej a je hnusný na ty lidi. Jenomže si musíte uvědomit, že podobné slova jsou prezentovány na veřejnoprávní televizi. Na české televizi se mluvilo o fašistech a toto byly jenom demonstranti v Polsku, kteří slavili výročí svého osvobození. A tak šel čas dál, kanál se vyvíjel, všímali si ho lidi a tak jsem byl pozýván do různých rozhovorů k lidem, kteří dělají živáky, nebo k lidem, kteří to předstáčí a odprezentují to až třeba za měsíc a půl. Nabíráme odběratele a pak přichází podle mě zlomový okamžik. Volby do prezidentského úřadu v USA v roce 2020, které jsem vám odprezentoval v přímém přenosu.
Ten už bohužel najdete pouze na webu. Protože pak stačily pouze 2 dny. Je 6.11. a do e-mailové schránky mi přistane tohle. Vážený pane Františku Kubásku, domníváme se, že následující obsah porušuje naše zásady komunity. Získáváte první kartičku. Průběh toho mazání, které pak následně může vést až ke smazání celého kanálu, vidíte tady. Žlutá karta a já už si říkám, jestli náhodou nemám začít přemýšlet o založení kanálu nového. Tady se musím přiznat, protože v pravidlech YouTube je napsáno, že pokud máte ban na jednom kanále, nemůžete prezentovat videa na druhém. A to jsem trošičku očural. Jenomže vlastně vzhledem k tomu, co mi pak YouTube provedl, mi to přijde jako nic. Samozřejmě, úplně všechny následující videa, které mi YouTube smazal, jsou z jediného důvodu. Je to porušování z důvodu nenávistných projevů. Jak nenávistné jsou třeba tyto zprávy, které opět nabízím v odkaze v popisku, si opět prosím zhodnoťte sami. Tady k tomu nemám připomínky, protože opět jsou lidi, kteří budou mít jiný názor než já a budou si myslet, ano, tohleto nenávist asi opravdu je, Franto. Z banu jsem se probral, týden jsem počkal a jel jsem dál. Pak ale přišel 1. prosinec a další radostná zpráva v e-mailu stojí oranžová karta. František Kubásek, váš obsah porušil zásady komunity a byl odstraněn. Odvolání nepomohlo, důvod opět nenávistné projevy. Tady ale musím mít připomínku k tomu videu, které bylo smazáno. Vidíte, že se jedná o video Kubásek versus Kovy. Upozorňuji, že Kovy se přímo v diskuzi pod tímto videem vyjádřil k tomuto videu. Vyjádřil se k tomu, že video je z jeho pohledu korektní a natočil v důsledku toho nové video právě o zavraždění nebo zabití, jak chcete, George Floyda policií. Mám na to svůj názor, ale přece nebudu za rasistu. A tam uvedl některé skutečnosti, na které jsem upozorňoval, když jsem nereagoval na něj. Čímž pádem uznal několik chyb, na které jsem já upozornil ve svém videu. Najednou je to však nenávist. Tady možná je ale souvislost. Kovy se totiž v této době stává přímo zaměstnancem Google, protože pro kanál Google Česká republika natáčí rozhovory a začíná přesně v té době, kdy mě smazali video, kde reaguju na něj. Divný. Pak to už má samozřejmě rychlej spát. Když už máte oranžovou kartu, podle mě už je váš kanál odepsaný a už jste úplně v háji. Oranžová karta znamená kromě jiného samozřejmě 14 dní úplného banu. Nemůžete dát svým sledujícím najevo, že jste smazaný, nemůžete dávat nic, nemůžete psát příspěvky, nemůžete dělat živáky, samozřejmě cajk. No a můžete to samozřejmě očurat tím, že budete porušovat jejich pravidla a budete vysílat na jiném kanále, což jak přiznávám, jsem dělal, ale ještě jednou říkám, i v kontextu toho, co se dozvíte, mi to přijde jako naprosto minimální prohřešek. 6.12. totiž přichází další zvrat, protože můj kanál již nesplňuje podmínky pro zpeněžení. V tu chvíli na kanálu za listopad visí zisk zhruba 18 000 korun a za prosinec zhruba 2 000. Jedná se celkem o cca 20 000 korun. Jenomže zatímco v květnu v roce 2020 byly každé druhé politicky nekorektní zprávy plně zpeněženy, tady v té době už nebylo zpeněženo žádné video. Všude visel oranžový dolar, všude viselo žádné reklamy, žádný zisk. Zisk tak byl závislý pouze na platbách z YouTube Premium a na platbách diváků z členství, superchatu a superstickers, což jsou 3 formy, kterými můžete, co by divák, podpořit své tvůrce na YouTube. A nad těmito 3 se prosím pěkně chci pozastavit, protože rád bych upozornil jak tvůrce, tak fanoušky na to, aby přemýšleli o tom, zda svého tvůrce podporovat právě přes YouTube a tvůrcovi měli přemýšlet o tom, zda vůbec aktivovat svůj účet na AdSense a propojit ho s YouTubem a aktivovat zpeněžení. Konec monetizace totiž pro mě znamenal, že o něk 20 000 se vůbec nezapsalo do mého účtu na AdSense. YouTube mi tyto peníze neposlal. Musíme si ještě jednou prověřit, jakým způsobem YouTube vyhodnocuje donaty od diváků. Pokud mi divák pošle donate, neznamená to, že celý ten donate je můj. Za prvé si musíme rozbalit tento donate do několika složek. Minimálně 30% si vezme YouTube sám, a to za určité daně a poplatky. V jednom případě mi ale bylo posláno 100 liber, ze kterých jsem já viděl pouze 1300 korun. YouTube si tak bere až 60% celého jednoho donatu. To samé platí jak o superchatu, tak o superstickers, tak i o členství. Pozor! Člověk, kterého podporujete, přes YouTube nedostane od YouTube celou tuto částku. No a k tomu se dostáváme. Aby mi YouTube mohl připsat 20 000 korun do předpokládaného výdělku, museli jste vy odeslat 30 až 40 000 korun, aby z toho těch 20 000 zůstalo. A teď se podívejte, kdybych já si nezaložil ten druhý kanál,
tak nemůžu říct fanouškům, vážení fanoušci, pošlete mi důkaz, že jste mi poslali donate a pošlete mi zprávu o tom, zda došlo k refundaci. K refundaci v žádném z případů, které jsem zaznamenal, nedošlo. Všichni fanoušci mi všechno poslat nemohou, protože pak přišel poslední zlomový okamžik. Obsah vašeho kanálu porušil zásady komunity a byl odstraněn. Druhý e-mail. Odstranili jsme váš kanál Frank Šekubásek. Již se vůbec nemůžete přihlásit na YouTube, abyste spravovali jakékoliv vaše kanály. Tím pádem zmizel dočasně i přístup k mému druhému kanálu, který jsem používal v případě nepřístupu na ten první a na rozhovory. Co to znamená? V realitě to znamená, že nemůžu dát vědět fanouškům, že jsem smazán. Nemůžu se přihlásit ani jako divák a diskutovat. Musím si založit nový účet a přes ten nový účet musím přes různé kličky nějakým způsobem přidělit správcovství toho kanálu, který mi zbyl, na ten účet, který jsem si založil nově. Nyní přichází tedy opět ochcávání Google, říkáte si. Jenomže co udělal YouTube, aby ochcel mě a desítky až stovky fanoušků, kteří mi poslali 20 000 korun. Neboli až 30 až 40 000 korun, abych z toho vůbec těch 20 000 měl. Protože ani koruna, ani fanouškům, ani mě zatím nedorazila. Máte polovinu února. Dokonce jsem se pokoušel kontaktovat člověka, který přes jiné youtubery komunikuje s YouTubem, aby vyřešili nějaký problém. Sám mi řekl, sorry, nemůžu ti poradit, tak to prostě je. A možná si říkáte, ty ještě můžeš napsat na komunitu. No tak jsem napsal na komunitu. A co mi přišlo za odpověď? To nejsou vaše jisté výdělky, to jsou předpokládaný, nic vám vlastně poslat nemusíte. Přestože to poslali lidi, přestože to není z reklam. Upřímně vám řeknu, kdyby to bylo z reklam, řeknu si, ať si to YouTube sežere. Jenomže mimo příspěvky od diváků, tam bylo jenom pár stovek korun jako výdělek z YouTube Premium. Nic jiného. Tak si scrollujeme dál. Já jsem tam totiž trošičku chytl nerva a začal jsem tam na ně trošičku řvát. A tak mi odpověděli, že dojde k refundaci. Přátelé, zkusil jsem těm zbylým lidem, kteří mi něco vyplatili a jsem s nimi vstál v kontaktu, napsat, jestli došlo k nějaké refundaci. Nikdo nic. A těch lidí, který jsem dokázal kontaktovat jenom proto, že jsem podvedl předtím YouTube a měl jsem náhradní kanál, kam jsem ten část z diváků nasměroval a mohl jsem je kontaktovat, mi poslali pár důkazů o tom, že mi skutečně poslali platbu na YouTube. Ale žádný důkaz o tom, že YouTube provedl kompenzaci a vrátil všechny peníze do koruny. Jako, říkáte si, dobře, tak pár tisíc xenofobů přišlo o 10 korun. Houby, přátelé, v listopadu jsem zaznamenal několik vyšších příspěvků, kdy lidé, kteří ty peníze poslali, je mohli využít na něco úplně jiného, anebo mi je rovnou poslat třeba na účet. Ale řekli si, YouTube je spolehlivá platforma a je to pro mě jednodušší. A tak mi je posílali. Jeden z členů mi posílal pravidelně 2000 korun měsíčně přes členství. Poslední platba proběhla na konci listopadu. Další člověk mi při streamu americkým volbám poslal 200 kanadských dolarů. To jsou zhruba 3000 korun. Prapatrně neviděl ani korunu, protože ty peníze odeslal v listopadu. Další donátoři, jako například kanál Xaver Life, kteří byli i členy, mi odeslali stovky až tisíce korun a zpátky neviděli ani korunu. Lidé tak přišli až o tisíce a YouTube je okradl, když mi ty peníze ani neposlal, ani neprovedl refundaci, o které tady tvrdí. A tak, pokud budete chtít komentovat politiku, prosím třikrát, čtyřikrát, pětkrát si rozmyslete, zda až splníte podmínky pro zpeněžení, zda ho vůbec aktivovat. Protože to zpeněžení se vám vlastně vůbec nemusí vyplatit. Vy, fanoušci, prosím, pokud chcete podpořit svého oblíbeného tvůrce, nejenom mě, ale kohokoliv, kdo dělá politiku, zaměřte se na jiné formy podpory, kterými můžete tohoto člověka podpořit finančně. Ten člověk může otevřít svůj účet. Tomu člověku můžete napsat, jestli má svoje číslo účtu. A pak se spolehnout na to, že to poctivě zdaní. Máte PayPal, máte Patreon a máte dalších x způsobů, jak podpořit svého oblíbence, aniž byste museli použít platformu, která si nejdříve na začátku strhne 30 až 60% z každé transakce, aby pak nějakému nepohodlnému kanálu vůbec nic nevyplatil a všechny vaše peníze si nechal. A ty konci říkáte, vidíš, Franto, ty to prezentuješ na YouTube, tak asi ten YouTube není tak špatný. YouTube je prosím pěkně platforma, jak jsem říkal na začátku, s absolutně monopolním a dominantním postavením na trhu. Pokud chcete získat nějaké fanoušky pro svůj alternativní web, který mám, tak stejně musíte dále dodržovat určitý věci. A to je třeba rozšiřovat svoje publikum.
No a jak jinak rozšířit své publikum v dnešní době, než přes sociální sítě? Nebo placením reklamy, ale zase se dostanete k tomu, že budete platit Google, protože lidé používají nejčastěji Google. Tohle to je obrovská jedna mašinérie několika velkých společností, které jako kdyby se dohodly na tom, koho umlčí a koho ne. No a protože mají absolutně výsadní postavení, tak koho umlčí, ten si prostě nemá šanci škrtnout. Takže budu rád za sdílení tohohle videa, případně odběr samozřejmě tohohle kanálu a všech přidružených kanálů, protože já mám strach z cenzury a těch kanálů musím mít hodně. A samozřejmě musím, jak říkám, rozšiřovat své publikum. Nejlepší forma ale je zajít na můj web a odebírat jej. Děkuji za to, že odešlete svůj e-mail, na který vám já budu 2x až 3x týdně posílat svoje upozornění na nejnovější příspěvky na webu. Protože weby jsou asi to poslední, co nám zbyde. Nazdar.